týmu jsou vlastně peníze! Míši, všade malé myšky, zvyšujeme, nebojíme sa, ideme vždycky. Pozrieš sa do chatu, celý chat sa plní, není to náhoda, že nespamujeme. Jo, to jsem měl kapesník, co? Fotku? Jo, dáme fotku, počkej. Na cvičení no. Za moje auto, kurva, dělej, toč tím volantem, ty kokot. Jasné. A mě zajímá, měl jste někdy ženu, která neměla peníze a říkala, že vám zaplatí kuřbou? Měla peníze a chtěla mi zaplatit až tady. Ale, a jak to dopadlo? A měla tam vnučku, to byla... Vnučku? To byla stará rachajka. Cukatou to trošku, to jsi ty? Ne. Ne. Tak Braško, to mi hrklo v krku. Co? Nevadí. Co ti hrklo? Tak trochu mi vyletěla sliznice. To prostě něco, jakože abstrakt. Je mu na kolo, dívej! Mu odjelo kolo, vidíš to? Ty vole, fakt tam jede kolo. Mu odjelo kolo! Jak se to otáčí, to jsem... Borcovi normálně odjelo kolo. Ujeli mi koleso! Kde mám moje koleso? Dajte mi koleso! Tam jelo normálně uprostřed křižovatky kolo. Jak se to přepíná, když to chci Musíš někdo 4krát zmáčknout, co ti Ale jebe. co? Tam normálně typek jel a mu odletělo kolo. Pak mi ukážeš, co? A jelo kolo uprostřed křižovatky za ním. Tady píše někdo, kde mám koleso. Prostě Astatoro odjebal koleso zase v Ostravě už po druhé. Třetí a Astatoro tady projel. Co tam máš? Co tam je? Předvolání. Předvolání? Koho? Od držitele vozidla k vysvětlení. Váš motorový vozidlům v místě Ostrava. Já mám pokutu, kurva. W policie? W městská policie? Já mám pokutu, kámo. Co ti jebe? Musím tady čet v životě už nedobiju ani... Kamaráde, tohle je poslední beden. Tohle je poslední Ne, kamaráde, ty mě poslouchej. Tohle to je posledních beden. Posledních 10 beden v životě. Nikdy v životě. Aha. No, na to klikni. Tak, $1200. To je ještě nic, to ještě Tak ty jsi kukt, kámo. To ani nic. $1300 na české? No, To máš přes 31 600. Máš aj vulkán? Tak tam je, pánové, já jsem právě zarobil 5000 euro, vole. Ty to v životě to nedostaneš zpátky do píči. Ty si uvědom, ty to v životě to nedostaneš zpátky. Díky za 1000 euro, dejte mu permu. Kamo, já fakt... Karty, neser mě, vole, posílej to, kámo, okamžitě to přijmi, dělej. Hej. Počí to, pičo, dělej, to vidíme, to otevři, dělej. Volám mamě, už kolik je hodin, volám mamě, nezájem, 1 hodina, nevadí, bude Ale počkej, jak za 15 dní, nevadí, dělej, posílej to. Nebudu ti to posílat, kámo. Krzi, zavři si hubu, dělej, okamžitě, dělej. To má hodnotu 1 000 000 Nemá, korun. dělej, pošli mi to, prosím, Karzi. To byl poslední. Wild Child. Takové mám rád. Vyjde na tebe ta nejdražší. Nice. To už se tam nemusíme ani dívat, chápeš? Prostě nůž dneska nebude. Nůž nebo rukavice dneska nebo... O můj bože! O můj bože! O můj bože! O můj bože! Nice. To stojí 30 euro! To stojí 30 euro! Fuj! Ale je to tam! Je to tam! Pojď, zlatá, pojď! Gold! Jo! Co? Zlatá? Ne, jsme stále minus 15 000, kámo, nic se neděje, neboj. Tak kamaráde, já si teď pískám jako kokot. Gigi, to je jak Florian Melichard. A to nevadí.
Jak co ti nevadí? Tak nevadí, jak se její přítel chová na streamech, ale jméno Merikary vadí! Co to mají za priority ti mladí? Kapesník cancelled, ukáž? Ahoj. Špejtí. Četu. Ty šmejdíka už se známe, že? Počkej. Šmejdík. Kamoško. Kapesníková máma už... Kamoško na streamu vidí kapesníkovu mámu víc než svoji mámu. Tady máte jasný důkaz. 10 let starý video, že jsem ho stvořil. Beze mě by byl hovno. Nikdo by ho neznal. Nikdo by si s ním nepsal. Nebyl by zván na žádný streamy. Fortnite by si s ním nikdo nezahrál. Do jeho Brawl Star cechu by se nikdo nepřipojil. Nebýt mě! Mě! Já ti to teda trošku líknu, je to Freeze Escort. Freeze bude mít vlastně taneční představení bez trička a bez kalhot. Když vydržím prvních 5 minut, pak už se mi to bude líbit. Pak už se mi to bude líbit a bude mít vlastně místo trnek, bude mít vlastně hlavu slona. Bude ti tak jezdit v obličeji a bude tam tak dělat. A na to jsem šetřil, půl roku jsem na to šetřil. A Freeze to cvičil rok. A Freeze to půl roku cvičil. Tak mamka se červená už tady. Freeze na... Čekám před domem, je tu zima napsal? On je už možná nahý. Už je nahý? Ty co ty? Co je? Co je? Co to jsou za vtipy? Hej Freeze, ty si uvědom, že to je moje mamka. No to není, ne? Každý je něčí mamka. Hej, co? Moudro pro rok 2025. Chceš-li žít? Žij! Počkej, co? Nepočkej, ti něco ukážu, co tě přesvědčí, že pojedeš s náma. Aha. Dívej. Ty vole, dívej. Počkej, kde to bylo? Wow! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobré? Loser.